Dal bych si něco zdravýho. Activbox. Zdravá strava je při sportování důležitá. I proto jsme spojili síly s Activboxem. Activbox je moderní krabičkové stravování na míru, kde vám připraví 3 až 5 jídel denně, 5 dní v týdnu, dle vámi zvoleného programu. Jídlo od Activboxu jíme i my na výjezdních zápasech a je to fakt dobrý. Tak to zkusit i na activbox.cz.